Čaute, kamo, keď teraz budem mať 5 miliard followov, tak já jsem... Jak se máš? Dobro, jsem dneska mal dostat zerach, ale potom jsem si to s tatoukou diskutoval, takže ne. Dáme ven? Nice. Rád by som dal v této sezóně, lebo toto zrušili aj matchmaking. Hajzlové. Kolik je vůbec? 11. Já jsem se ještě koukal na replays, to je na streamu. Já jsem se ještě dneska byl mega rád. Tak se kam chceš padat? Ne, to jedno, možná jíš Lazy. Ok. Ty streamuješ? Jo. A kde má Lazy? Jsou minulé stream snipovali. Kolik už máš vinu dohromady? 53. A jak dlouho hraješ? No, k season 7, ale v chapter 1 jsem mal len 3 viny. Tak jsem hrál ten Jacob Cup. Ta vystřelí, ta debilinka, tak by som mega dala na 86 kolik, to můžeme mi nevystřelovat. Plus, ukáž se, dobrý, ještě někdo? Boom, prosím, to náhodou nejde. Bum, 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 dobrý nok. To tady vyzabím hned, hele, asi no, to si vyhráme hned asi z té lokace jenom. Já nevidím. Dobrý, pohodička, zabiju si, počkej. Dobrý, další nok. Hej, to jsou hráči nebo to jsou boti? To většinou boti, ne? Tady toto. Asi hráči. No, mi to nepřijde jako, tady střílím, jak kdybych měl zavřené oči, tak jich dám víc kilů až dokonce, nevím. Kam máš kilů? Kamo, ty máš 7 kg. 9. No, jsem hrál menší CSko, že jo, tady. Takovej aim trainer mi by to tady přijde, tady ta hra. Když dostanu snipe, tak skočím z okna teďka. 3, 2, 1, skáču z okna. Dobrý. Zaskem v klidu, ty publiky. Baví tě to vůbec, ty publiky? Nebo hráš spíš areny? Já hrám kreativ, já jsem kreativ warriors. Hou. Tak dáme potom ještě 1v1, ne? A skor boxy obě 1v1. Já často zbraně neumím vůbec. Já jsem byl velmi a vďaka zároveň jsem vystřelil. Sváně, ukáže se nebo neukáže? On se neukáže, on bude čekat furt. On bude stěrat, až poběžíme na něho. Kolik dáme kilu, co myslíš? Ještě bylo i 30. Dáme 30, myslíš? Máme 14 kilu teďka. Ještě by tady měl být jeden týpek, jako, nebo týpek, jako jeden bot. Ale já mám nápad, ale co dáme spolu hajkilovku, ne? Au. Au. Týpek tady je. Hlavně na vybachaj neumřeš, ježi, on jde po tobě, očkej. Tahej. Já ti pomůžu, to nesmí umřít, ale. Dostal minus 90. Má málo, on bude sám, tohle to je hráč toto. Já mám, nemám lidi, sám je. Majdu. Dobrý. OMG, let's go! Neuvěřitelný kill jsme dali spolu. Neuvěřitelná smrt, smrťácka. Baví tě Fortnite, nebo to hraješ jakože, hraješ to jakože, tryhardíš Fortnite, nebo hraješ pro zábavu? Když hrám s kamarádmi, tak mě to baví a když hrám s kamarádmi, tak hrám publiky, ale jinak například hrám víc méně i bossy a taky a kreativ má víc baví. Jo, tak to je sranda vždycky, no. Já jsem skor, mám radši trickshoty. Má jedno. On má jeden život, fakt legit. To běž. Půjde vrchám, počkej. Lobby. Nice, pěkně. Já jsem se netrefil! No, mám laser, děj se. 3? Či ne. Já ho snipnu, vydrž. Myslím si, že je dobrý. Ježi, já nepřeju tu snipu. Nevadí. Dobře. Lobby, nice. No skop, ty vole, ty frajer, ty vole. Okej, typ. Okej, naše tým tady je. Okej, vidím. Okej, tak já jsem pak křivej, nevadí. Let's go! Hej, s tebe bude jeden dodo, si myslím, to budeš slovenský dodo. Odkud je šuťa? Odkyjal. Jdem jich sundač. A jo, tam je, už ho vidím. Teď, že snajpnu, dostanu 5 kilo, ne? Jak mám snajpnu takhle? Já ho nevidím přes tu vodu, počkej. Já jsem to tam slepý třeba. Vydrž? Já ho trefím, čemu já ho trefím. Tak ne, tak. Dobrý, mám ho. OK, tak to bude snipe do hlavy, čum. 3, 2, 1. Ne. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Tak nic, já umím snipit. Dobrý, easy. To byl poslední už. Kolik jsem měl kilů? 4. A já jsem měl kolik? 19, ne, asi to 20. Tak dáme ještě 1v1 dáme, ne? Jo, možná. Tak zjistíme, jaký z tebe je creative warrior. Já vůbec creative nehraju, takže nebudu mít šanci vůbec. Tak se teďka uvidí, no. Jakoby mám celkem strach, jakoby jsem fakt jakože nervózní, no. Uf, mám strach, se mi klepou ruce, jakoby, no, ale jakoby nevadí. Jsem fakt jakože nervózní. Ježíš, kámo, jak to děláš? Jsi na highground, to nechápu. Čekaj, co jsem zase já. Počkej. Kamo, kde seš? Hrám schodku nebo co hrám? Jedna bez schodku. Ježíš. Já jsem se misklikl, kámo, sorry. Za normálně uklik, jsem chytl normálně z tebe infarkt, se mi třepala ruka, tak jsem cukl prostě myší a... Aha, co jsem to udělal, ty vole. Ježíš, jak to děláš? Počkej. Ježíš. Kamo, ty vole, ty jsi insane. Nechápu, jak jsem zaboxoval, mi řekni, prosím tě, ty vole. Ježíš. Jedu ven, počkej. Kámo, co teď? Co mám dělat? Já nevím, co mám dělat, já jsem nervózní. Jsem fakt nervózní, kámo. Já nevím, co dělat. Ježíš, já jsem se ukryl, sorry, kámo. Fakt jsem se ukryl. Já nevím, co teď, kámo. Já jsem fakt. Já vůbec netuším, co mám dělat, kámo. Počkej, nech mi přemýšlet, počkej. Vydrž? Kouknu se na mobil, zase kouknu na nějaký tutoriál, vydrž. Ne, tak počkej. Dobrý. Už jsem se koukal? Tady mám editon stěnu a zabít je, počkej. Dobrý. Já jsem se teď koukal na YouTube, jsem se koukal na tutoriál a prej mi tam říkali, že to, že musím editnout, jakože udělat double edit, hodit stěnu, kounu, editnout to a počkej, musím to vykrink, jakoby, já jsem říkal na tutoriál na 90, počkej, vydrž. Kamu, ty jsi tak vysoko, ty vole, kámo, počkej. Ty vole, vydrž. Aha, počkej. Ježíš, počkej. Už se skoro budu, počkej. Jejda. OK, už tam letím, vydrž. Ježíš, jsem ještě oči. Já radši uteču, počkej. Ježíš, počkej, co tady dělám? Ježíš, ne, nechci umřít, počkej, neumřu, neumírám. Ale musím říkat té hrdě, vydrž. Okay, to jsem se tady dal tabel, počkej, vydrž. Neuvěřitelné 1v1. Počkej. Mě předtím, co jsme hráli 1v1, mě krešla hra. Aha, tady seš. Já jsem se lekl. Kámo, jme. To jsem prošel, ty vole. No, každý mi hovorí, že mám prostě mega ping, že všechno prostě půjde. Vydrž ještě, něco mám v plánu teďka. Počkej. Počkej, mám něco v plánu. Hele, tak já budu na handgroundu trošku. Au. Au, au. Počkej, au. Čili kdo myslíte, že vyhraje, on nebo já? Tak jo, čete, hele, všichni věří, že vyhraješ, kámo, tak uvidíme, uvidíme. Are you sure about that? Oh my god, kámo, ježiš. Co se stalo? Jsem nevěřil, kámo, vlastním očím.